Tak jo, je 8:18. Úplně prostě nejlepší člověk, protože dneska jdu do školy, ale jdeme někam pryč a něco vám musím hnedka rychle ukázat. Boom. Za nějakých 19, ne, míň hodin, tolik zhlédnutí, takže díky moc všem. Dobrý den. Je. Takže dneska jsme někde v Ivančicích, už přesně nevím, jak se to jmenuje, ale jsme tady, vám potom hodím fotku. A dneska jsme tady na nějakým dnu, kde mám zpět pro děti se Zuškou a hrát, takže tady můžete vidět takhle krásně smíšený zboží. Můžete si tam něco koupit, bude to super. Bude docela super den. Čas se převíst. Takže všichni si všímejte, jak to krásně umí, abyste mohli do základní školy umělecké chodit taky vy. Ano? Já jen řeknu abracadabra, bim bam bim, a hned všechno zmusí jenom. Tak na mě nekoukej, teď je ti hej, a já vyhovím koukám tvým. Odeka tvůj jsem, tak mi rozkazej, za ní se podřídím. Myslím si, že úspěch. Já to dobudu jednou Leoš Marek. To by nemusel být zase tak špatný, no. Ne, ale už můžeš to. Jako, Marek Eder. A když si dáte MŠSŠ a dodat Ivančice, tak tam bude tam. Můžete nás lajknout. Ajej. Podíkáme. Budeme motivovat. Konečně. Kájo, bude to za chvilku na Facebooku. Jo, super, hele. Jakože boom, fanatikům dotočeno jako trošičku zase bordel, jako trošičku, jak fakt jen... Co to je?